na suchou, unavenou pleť a ještě k tomu problematickou, aknózní, mám výborné dva triky. První trik je důkladná hydratace. To znamená hydratační krém. A protože občas chceme trošičku ušetřit času, můžeme použít hydratační krém a make-up v jednom v podobě BB krému. Vybrala jsem BB krém Avon Solutions. Úžasná záležitost, spojení hydratace, projasnění a lehkého krytí. Naneste na celý obličej, lehce rozetřete. Vaše pleť bude zhydratovaná, krásně projasněná, nedostatky budou lehce skryté. Pokud toužíte popletit dokonale, bez chybičky, použijte ještě v závěru korektor. Korektor naneste pouze na problematická místa, která vás trápí. Dbejte, aby barva korektoru byla v tónu vaší pleti. Po zakrytí je pleť krásná, rozjasněná, není unavená a nedostatky jsou zakryté.